Dneska si hrajeme tsunami. A co vám řeknu, jo? Jak se to budeme zahrát mezi tím. Jsou babičky, byli jsme venku zaklít bazén. Nějak dobrý, vím u toho, jestli nám nebude vadit, když u toho dělají takový zvuky. Ale to doufám, že ne. A jdeme na to. No, tak. Co to je? Plavte. Doufám, že budou plavat. Tady to asi je nový. Tak to asi nepřežije. Ne, to je dobrý, já jdu. Doufám, že to nebude hnedka. Jestli to zvládnu třikrát, tak pokusím se to dneska zvládnout třikrát. Doufám, že to zvládnu nějakou nezahodu. Tohle je nový, jestli to někdo neví, tady to nějaké, jsem to dlouho taky jsem hrál, tak si myslím, že tohle je nový, když tak, když vám říkám pravdu, tak nevím, jo. Když tak, už jsem to dlouho nehrál. A se slyšíte, jak je můj. To je jedno. A vedle mě leží pes. A jinak, no, nevím. Dobrý, jako, jak si máte vy. Asi dobře, pokud jste po mě, chtěli jste po mně, jestli mám Roblox a to natáčím, tak to natáčím, to jak se mi něco nepovedlo. Ale taková malá nepodlaží, ale taková velká ne. Nemám Robuxy, tak bych tak minustí 16-20 Minecraft, tak když tak mě dejte nějaký Robuxy. Pak vám na konci řeknu, jak jsme. Pak vám v dalším dílu řeknu, jak se jmenuje v Robloxu a dejte mi buďte nějaký Robuxy, fakt nemám ani jeden, jo? Prosím. Abych tady mohl použít třeba level 100 nebo tohle. Nemám Robuxy. Prosím. Ale znovu. S takým houskou. Jestli bude tsunami, tak, no, tak to nepřežiju. Tsunami, prosím, ať není tsunami, prosím, ať není tsunami. Ne tsunami, tsunami, prosím, ať není tsunami, prosím, ať není tsunami, prosím! No, no. Ale to stihnu možná. Jo, a ještě dvakrát. Jo.
ještě dvakrát, jestli to nezvládnu do konce videa, tak vám prozradím jednu nejtemnější věc. Potom se tady něco koupím. To dávaj. To tak, kolik stojí? Ještě 25, aha. A SpongeBob? A nebo. Jak to mám říct? Houba. York? Tohle? Kolik to je tohle? Ano, to jsem nehnal koupit. No, co si? Ne. Takže, no, se koupím ještě toto. Ještě můžu, co je tohle? Speed Potion, určitě. No, tak to bude mít 8 pojď. Jo, tak 8, tak bude. Já zlhám. No, tak tohle je přijde, rychle. Tak bude. To nepomohlo. Takhle jsem viděla.